Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám u dalšího vlogísku. Dneska konečně už si trošku pokecáme, já vím, že včera jsme si nepokecali snad vůbec. A předevčírem toho taky zrovna dvakrát nejvíc nebylo, no tak předevčírem, že jo, byla oslava Denčiných narozenin a vy víte, jak já to mám s tím, že prostě se necítím úplně příjemně a ne, že příjemně, ale necítím se, že jsem v pozici, že můžu na nějaký takovýhle akci natáčet, prostě nepatří to tam úplně podle mě. Jo, ale jako jinak večer to byl super, jo. Viděl jsem se zase s víceméně skoro celou Geek Camp crew, takže to bylo bombastický. No včera jsme... Co jsme vlastně včera dělali, sakra? Já na tím teďka přemýšlím, já ani nevím, hele. No, vstali jsme. Já jsem dostříhal videjko, to potom vyšlo, super. Pak jsme vyjeli do města se najíst, byli jsme poprvé ve Vokinu. Co fajn, dobrý nudle, moc dobrý. Líbí se mi, jak to mají udělaný. A pak jsme tak nějak chodili prostě přes celé město, jo. Froněk potřeboval koupit krabičku na AirPody, potom Oli potřeboval koupit něco tady do bytu, taky nějakou elektroniku nebo něco takového. Pak jsme se zastavili v Tigru, tam jsme koupili spoustu blbostí domů. A když říkám blbostí, tak fakt myslím blbostí, třeba tady krajíč na banány, jo. Tady ořezávátko ve tvaru nosu, prostě hovadiny. Já jsem si potom koupil tenhle ten bagel, Poppy Playtime blbečka, který jsem klasicky hnedka rozbil, protože prostě je to věc pro děcka a urval jsem tady popruh, nevadí, spinkej dál. No a jeli jsme tady k Olimu do bytu s tím, že dneska se tady stavili s věcma vlastně, takže Oli už, jak můžete vidět, má tady setup, počítač, jo. Konečně tady má deky, oblečení, prostě všechno možný. Jo, jak můžete vidět, je to prostě ve fázi fakt jako vybalování. Z tohohle bych se třeba posral. Jo, takhle se mu zdemolovala figurka Strange cestě. To bych běsnil. To bych fakt nezvládnul, hele. No a vlastně já jsem potom dostříhal videjko na dnešek. Pak jsme šli ven na chvilinku, no a já teďka jdu asi stříhat video na zejtřek. S tím, že zároveň včera večer jsme rozkoukali Stranger Things, ty poslední dva díly. První jsme viděli, zatím super. A druhý jsme rozkoukali, ale už byla třeba jedna ráno a úplně jsme nechtěli jít spát ve 4, takže zbytek necháme na dnešek. Jo, jinak, chtěli jsme se na to, já jsem to sem ještě kvůli tomu přímo přivezl. Tenhle ten projektor, který jsem dostal třeba 2-3 roky zpátky v rámci spolupráce. No a běsním, absolutně z toho běsním, protože normálně na tom doteďka fungoval Netflix úplně v pohodě. Nebo ne úplně v pohodě, občas nějaký jako překlikávání mezi jednotlivýma seriálama a filmama nefungovalo, ale jinak šlo to, koukali jsme na něj včera ráno. Pak jsme sem přijeli a já jsem si řekl, hele, jdu si stáhnout i v ostatní aplikace, tak jsem si tam stáhnul Disney Plus a takhle. A najednou vidím, že tam je na Netflix update. No, tak jsem ho updateoval a asi víte, kam to vede, prostě nefunguje. Jo, od té doby, co jsem ho updateoval, prostě nefunguje. Píše to nějaký error 1033 a když tam nainstaluju předchozí verzi, tak to zase píše, že není podporovaná s aktuální verzí Androidu. Jo, jinak ten projektor má v sobě nějaký Android, nevím, jak to funguje přesně, ale prostě má to v sobě nějaký systém. No a bohužel, tím, jak jsem updateoval ten Netflix, tak prostě to nefunguje a fakt jsem s tím strávil asi hodinu, dvě možná, jako čistýho času, že jsem se to snažil fixnout nějak. Projel jsem Reddit, projel jsem všechny možný fóra. Na BenQ stránkách už ani nejde stáhnout update firmwareu, takže jsem víceméně v koncích, co se tohle z toho jako týče. Takže si myslím, že bohužel je aktuální chvíli ten projektor nefunkční z téhle stránky, no. Zároveň jsem se pokusil to streamovat jako skrz počítač, protože je tam jako nějaká možnost, že nějak přes Chromecast, jo, jenže to mě sice jako, mě Chrome ukáže, že tam je ten BenQ napojený, ale napíše mi to, že sdílení jako obrazovky je možný jenom u vybraných webů, to nevím, co znamená, taky jsem na to nic nenašel. No, co se týče potom streamování z mobilu, tak to funguje samozřejmě, jo, můžu tam streamovat, jak prostě swipeuju v obrazovku, jak hraju hry a takhle, ale jakmile chci zapnout Netflix, Disney Plus, tak samozřejmě je tam nějaká ta ochrana a prostě mě to nepustí. Takže streamování skrz mobil taky nepůjde, takže v podstatě jsem v hovnech, no. Nejde streamovat skrz mobil, skrz počítač, samotný Netflix v tom už mě prostě nefunguje, takže jediná možnost je prostě to, že budu streamovat přes HDMI kabel, který
teda sice mám, ale ne tady, že jo. Nebo takhle HDMI kabel. Ono to má v sobě na přenos videa USB-C, na což jsem si koupil redukci, jo, že prostě loupnu do toho adaptéru HDMIčko, toto vyvede ven v USB-Cčku a jde to do toho hezky. No, jenže jestli to budu chtít mít fakt jako hodně portable, aby to fakt jako byl cestovní projektor, no tak sebou vždycky budu muset tahat projektor, vhladač od něj, nabíječku od něj, no a teďka do toho ještě tuhle tu HDMI na USB-C redukci, pokud možno tak ještě adaptér na mobil, který by vyvede vlastně z Lightning portu do HDMIčka. Tam je potom otázka, jestli tam furt náhodou nebude nějaká ta ochrana skrz Netflix. Neměla by být, protože normálně na televizi už jsem takhle koukal, že jsem si přímo jako přes ten Lightning port na HDMI kabel jako to propojil s televizí a fungovalo to. Takže snad by to mělo taky fachat, ale nevím, to budu muset zjistit bohužel až doma. S tím, že teda zítra jedeme do Hradce a tam budeme taky třeba nějak 2-3 dny, uvidíme. Myslím, že 6. nebo 7. se budeme vracet, jo, s tím, že jen tak tak mě vyjdou nějak ty videa, což jako je dobrý, jo. Pravděpodobně asi něco i natočím u rodičů, asi jako z největší části poštu, takže mám s sebou samozřejmě kameru, což je hlavní. No a potom, jak se budeme vracet, tak budeme stěhovat zase pár věcí, jo, třeba nějaký, já nevím, jak se tomu teďka říká, sakra. Prostě taková komodka na kolečkách pod stůl. Takový pracovní stolek, nevím. Tak to budeme stěhovat, nějaký figurky si pravděpodobně vezmu, jo, a hlavně takový ty věci, které prostě nepřevezu, kdybych jel vlakem, jako třeba lampičku, a nebo jsem dostal ty vinylové desky k narozeninám, že jo, tak ty si chci třeba někam vystavit potom ve studiu, nebo ve studiu, no jakoby jo, ve studiu, to si chci vystavit ve studiu. No takže potom budeme zase trošku stěhovat a trochu více ještě zabydlovat. Já než se tam zabydlím, tak se odstěhujeme, já to úplně vidím. Jinak fakt sorry za to, že jsem včera nějak extrémně netočil, prostě včera, tím jak jsme furt trajdali po městě, tak na to úplně nebyl jako vibík. A předevčírem to jsme zase měli buď fofr, anebo už jsme potom byli na té oslavě, že jo. No, myslím, že ta oslava skončila třeba ve 2 ráno, takže to už potom ani nemělo smysl nic moc točit, protože jsme přijeli na byt a hnedka jsme šli spát, že jo. Jo, jinak kdybyste se ptali, kde je teďka Oli, tak Oli teďka jel do města za Vrabcem na Pofel s tím, že já jsem jako taky mohl jet, ale mám tady to video, no. Já vím, je to blbý, že prostě upřednostňuju práci na úkor prostě toho vidět se s kámošem, ale takhle, prostě Oli se domluvil s Vrabcem, že se uvidí, řekli, jestli nechci je taky, já bych sice jako jel, ale jak říkám, teďka se mě naskytla zas příležitost prostě se dostat zpátky na YouTube a už prostě to nechci zase risknout, aby z toho prostě nic nevzešlo, jo, protože týden zpátky jsem měl, já mám tady stáhlý takovej widget, jo, a mám, tady můžete vidět video, by the way, který už je 4 dny v trendech, to je šílený. No ale já mám tady stáhlý takový widget, jmenuje se to vidIQ, to mě prostě ukazuje všelijaký možný statistiky. A tady rychle v přehledu vidím, kolik zhlídnutí jsem měl za poslední hodinu, za poslední 2 dny, zhlídnutí na shorts videích, na celkově videích za 7 dní a kolik mám odběratelů. Jo, a teď tam je za posledních 48 hodin 230 000 zhlídnutí. Týden zpátky tam bylo jenom 30 000 zhlídnutí. Jo, takže zase se mě úspěšně podařilo nahodit ten kanál, což mi neskutečně dělá radost a hlavně jste si toho i vy všimli teďka, že prostě fakt jako vychází video za videem a já schválně, když si tady rozkliknu nějaký ty komentáře, tak já to samozřejmě všechno čtu a dávám srdíčka a takhle a schválně zkusím najít, pod nějakým videem bylo hrozně moc komentářů tohle z toho typu. Jo, tady komentář, že jestli vím, že umřel Technoblade, bohužel to vím. Já jsem ho nějak nesledoval, viděl jsem ho, myslím, že jenom v nějakém Mr. Beast videu. Jo, ale tak či tak je to prostě, je to samozřejmě smutný. Jo, třeba tady prostě, hele Andio, ty teď jedeš, pokračuješ s takovou tvorbou, mám zábavu na celý prázdniny. To je prostě super, to je krásný, kámo. No, takže je tam samozřejmě ta obrovská motivace z téhle strany a hlavně zas mám konečně jako něco, konečně mám jakoby co dělat, že jo, no. Protože prostě doteď jsem nic nedělal, víš co, já nejsem vůbec sociální člověk, já jsem chronický asociál, takže prostě já jsem jenom doma.
jednou za rok takhle jedu tady k Déně na oslavu a to mě vybije ty moje sociální baterky třeba na půl roku. No a teďka konečně místo sledování filmů a seriálů konečně můžu dělat i něco, co mi za prvý vydělá na nájem a za druhý něco, co mě baví, což filmy a seriály taky, jako je to super, ale je to produktivní, je to versatilní, protože prostě někdy natočím hru, někdy natočím vlog, někdy natočím unboxing, jo, prostě taková všeho chuť. No a hlavně je tam ten element toho, že to baví i někoho dalšího, že to baví vás, že vás to prostě baví sledovat. Já vím, že youtubeři to říkají takový hrozný klišé, že já to dělám jenom kvůli vám, já to nedělám pro peníze, to jsou keci, dámy a pánové. Každý youtuber to dělá pro peníze, a na tom není nic špatného, sekra, každý se musí nějak živit, víš co? To je stejný, jako kdyby někdo nadával tamhle prodavačovi v Lidlu, že ty vole, ty to děláš pro peníze, ty to neděláš pro zábavu. Samozřejmě, děláme to pro obživu. Ale pak je tam jako to rozlišení youtubera od youtubera v tom, že prostě někdo to fakt dělá čistě jako biznis a někdo to má i jako koníček. No. A já mám to štěstí, že to mám i jako koníček a je tam pro mě pořád prostě ta priorita, aby vás ty videa bavili. No. Nevadí, hele. Já se vám ozvu zítra, zatím si mějte krásně a čahoj.